Nazdar a vítejte zpátky u 13, kde se momentálně snažíme najít cestu dál a pomoct agentům FBI. A právě jsme získali možnost mít v každé ruce jednu zbraň, což je poměrně něco dost úžasného. A jen pořád nevím, kde ta zatracená cesta je. Mám jako oficiální úkol zní, že mám pomoct agentům FBI, no, jenže... To se lehce řekne. Tady je tenhle chlápek. Výtahem jet nemám, to je jistý. Moc munice do těch husinek ale nemám, čověče. Mám spoustu do revolveru, no. Hele, podle mě to bude něco v tamtý červený hale, protože tady se jaksi nic neděje, jo. Tady jaksi cesta dál nepokračuje. Tudy cesta nevede. To bude něco tady. Aha, hledáme se. To jsou naši, to je FBI. Čili nebudeme zdržovat, jenom pobereme nějakou tu munici. Děkuji. Se mi líbí, jak ta ruka levituje. To je úžasný. Starý videohry, čověče, starý videohry. Prosím tě, mohl bys tam vlítnout a postřílet je? Musíme tady takhle mrhat časem. Tyto dveře jsou zamčené, no to vidím, no, podle toho červeného klíče. Signalizujícího, že dveře jsou zamčené, ano. Ne, tudy ne. Takový dlouhý haly. A? Jo, tady bylo to jejich setkání, ne? Tady byl ten jejich meeting. Jo, tam je ten pokoj, ze kterého jsme sledovali, no. Tamhle. OK, žádný dokumenty, nic takovýho. Jo, tady se to ale jenom takhle točí. Tady je to ale jenom takhle z dokola. No, budeme zkoušet každý dveře. Proč mám takový pocit, že tudy cesta taky nevede? Ale spadl mě filtr z mikráku. Už neumím mluvit, on už je zase pozdě. On už je zase po půlnoci, tak jako sorry, jo. Ale počkat. Kamaráde, nechceš mě říct, o co tady jde? Tyto dveře jsou zamčené, ano, já vidím. To je přesně ten problém. Akorát nevím, na co přesně tady čekáme. Kuruci, prdel, nechceš si to příště udělat sám? Já ty budu skákat skleněnou střechu, to je úžasný, to je úžasný. Hlavně, že já, ne on, on tady počká, aby mě mohl říct, že ta místnost má skleněnou střechu a aby tam skočil a riskoval svůj vlastní život sám. To teda ne, samozřejmě, zase já. Zase chudák. Aha, já můžu pravým tlačítkem připínat mezi jednou a dvouma, to je zajímavý. Ale zase chudák protagonista to tady odnese všechno. Nějaký zlotřilci? Aha, dole, jasně, tady je ta vaše slavná skleněná místnost, no. Uděláme to akčně? Mám ho zajmout? Zlikviduj. Tak jo, hele, jdeme ho zlikvidovat. Takhle se likviduje. OK, hele, zlikvidovali jsme aspoň někoho. Ale musíte uznat, že to bylo sakramentsky akční. Takový Max Payne. Hele. Winslowe, pojď sem. Winslowe, pojď sem. Ty máš brokovnici, takže tohle asi špatný nápad, jo? Moc ti to neubralo. Ale hele, idea to byla stylová. Víš co, Winslowe, na tobě je problém, že neumíš vůbec mířit. Jo, takže to ti moc nevyšlo, no. Všechno dobrý. Hele, mám Winslowa. Všechno v pohodě. Zdravíčko. Ale máme Winslowa. Ou! Tak to teda ne, pane bratře prezidenta. Kam stoutek? Ta brokovnice na tyhle vzdálenosti není ideální, no, to chce revolvérek. Teď by to zrovna naopak chtěl tu brokovnici, sakra. Ať jsem v jakýkoliv situaci, tak nemám v ruce ten správný kvér. Já jsem skoro mrtvej. Je po něm? Jo, dobrý. Nevidím ukazatel zdraví, takže paráda, hele kalach. To je akce, zatracený drahý hotel, tady rozstřílíme na patrať. Jenom aby jsme tady dostali páreček grázlu. Their headquarters are Willard's estate. We've got them. Infiltrace. Tak se jmenovala jedna moje dřívější epizoda. Tohle jsem viděl na screenshotech tehda. Když jsem hrával to demo a jenom jsem o téhle hře snil. Zajímavý. Na tohle si matně pamatuju, ale jenom ze screenshotu, no. Takový keře si pamatuju, že se tam chodilo mezi keřema. Jo, to je ono, no, to je ono.
To je nová kuše, ne? Tohle, to je nová kuše na tři šipky. Máme tlumič? Máme tlumič. Koukám, že máme pěknou teda výbavičku tady na ty plíživý akce. Ty ale nová kuše, hustý. Z toho mám radost. Tady? Cesta dál? Jo. No, na tohle si pamatuju, přesně tady někdy byl ten screenshot, no, mezi těma keřema. Zlikviduj nepřátelé bez vyvolání poplachu. Čili můžu zabít koho chci, jenom ne... Hlasitě. Jenom by to ale asi chtělo sebrat to tělo, co? No, problém je, že hra mě nenechá. Ona někdy mě nechá, někdy ne, to je ten problém, jo. Jo, naštěstí přepnutí zbraně z... Jak alarm? Jak alarm? Aha, já už asi vím. Protože já jsem ho zastřelil, když zrovna volal, že jo? Tak jim došlo, že se něco děje. Krucinál. A já jsem zvyklý na takovouhle pokročilou umělou inteligenci, já jsem zvyklý, že jsou blbí jako tága. Tohle je novinka pro mě. No tak počkáme hodno. Dole nic. Jako kdybychom se mohli jejich zabití vyhnout úplně, jo? Teď už nevolal, ale. Takhle, buď to jedna varianta je, jít na to pomalu a schovat všechny těla, nebo na to jít rychle a všechny postřílet. Ují, ta kamerka nalevo. Úžasná hra, čověče, úžasná hra. Proč takovýhle her není víc? Proč takovýhle her není víc? Ou, to je drsňácký! Jenže jedna nemá tlumič. OK, to je oficiálně drsňácký a pokud někdo bude říkat, že není, tak se teda mýlí, jo, tak budu se hádat. Kam jdeš? Vypadá to, že nejdeš nahoru. Tyjo, ta kuše na tři šipky bude úžasná. Tohle otevřenější oblast, kolik? Dva jenom, že jo? Vypadá to na dva, no, takže radši si nabijeme, pro případ, že bychom jednu minuli. Takhle nějak? Na to ani nemyslí, ty seš skurvená špína, viď? Ty seš skurvená špína, viď? Já jsem moc zbrklej. Ten nejhorší, to je moje nejhorší vlastnost, já vidím, kde dělám tu chybu, ale já se nepoučím prostě, já pořád budu zbrklej. Já si pořád nedám říct, a já prostě nemám trpělivost na takovýhle věci, já na to nemám trpělivost. To je můj problém. Ach jo. Totálně moje chyba tohle, totálně moje chyba, který se šlo lehce vyhnout. Snad tentokrát netelefonoval, no. Tak, tentokrát snad to něco líp, jo? Pokud vůbec možno. Musíme počkat, až budou prostě v takový, jako, pozici, kde bude lehký odstřelit oba. Tohle není ono, no, ale jak jsi si mě všimnul? Jo, dobrý. Tohle mohlo opět dopadnout hodně špatně. Naštěstí to nedopadlo hodně špatně. Bylo to OK, bylo to OK. Kolik, jeden? Tupci se tam hádají. Mu tam řve do ucha. Ne, ani na to nemysli, přítelíčku, kamarádíčku, kámo. Aha. Aha, ty jo, koukám, že tady Jason má docela sílu, co? Jason! No to tady je pěkně zarostlý teda. No, toho by se možná dalo využít. Aha! Mohl bys vytáhnout tu pistoli, ty špíno zatracená! To nevím, jestli mě tohle projde, no. Já jsem nevěděl, že budou hnedka nahoře. Ale vypadá to, že ještě žiju. Ta druhá pistola nemá tlumič, takže pryč s ní. Jenom bych to rád zkusil. OK, jak střílím tou druhou, ale. Joha. Jo, když to podržím dostatečně dlouho to tlačítko, tak vystřelí obouma. Když jenom zmáčnu, tak vystřelí jednou. Zajímavý, dobře, dobrý vědět, no. Je to pomalejší, než jsem čekal. Čekal jsem rychlou střelbu, ale jaksi se mi ji nedostalo, no. OK, jenže já tady mám takový menší problém, já netuším, kudy dál. Tyhle dveře otevřít nejdou. Tyhle taky ne. A? Že... Jo, dobrý, už to vidím, už se chytám. Dosaženo kontrolního bodu.
Krucinál, já se zase zabiju. Ne, dobrý, nezabiju, tady ten nahák. Tady ten nahák. Dobrý. Už jsem se lekl, že to budu muset skákat. To by nedopadlo dobře, no. Aha. Takže by tady... Jo, no jasně. Tak ale počkat, nejdřív musíme zkontrolovat, zda zatím jsou grázly nebo ne. Jeden určitě. Dva určitě. Tohle by neměl být problém, to by se neměl nikdo všimnout. Problém je, že teďka jsou nahoře dva. No a já nesundám toho. Prosím, nevšimni si toho těla. Nevšimni si toho těla. Prosím, buď idiota, nevšimni si toho těla. Děkuju, děkuju. Sakra. OK, na to jsem měl doplatit. To mě nemělo projít. Tohle mě nemělo projít se žádnou cenu. Toho jsem měl 20krát všimnout. Tyjo. Už ani poplach, jo? Dobře, no, já se nezlobím, lidi, já se nezlobím. Když si myslíte, že ten poplach není potřeba, tak hele, budíš, jo, jako, mě to je víceméně jedno. Děkuju, už jsem myslel, že ty šipky nesebere, tady, Jason. Teď jsem omlem jednu vystřelil. Protože já mám blbě položenou ruku na stole, já mám ruku totiž položenou tak, kdo tlačí na tu myš a je šíleně lehký jako zatlačit až moc a zmáčknout tlačítko. Proto jsem tenkrát zvoral to odposlouchávání toho, Winslowa a Mongoose. A toho třetího šmejda. Byl no. To je Winslow, že jo? Gentlemen, number 13 is still alive. We must get rid of him before he wrecks the operation. He knows we betrayed him. Je to Winslow nebo McCall? Já nevím právě. Já je nepoznám podle hlasu. Oni mají takový šíleně generický hlasy. Jo, najednou do takový barevný oblasti nebo zase do barevné reality. Takový tý modro, šedý, černý, bílý minulosti. Můžu dovnitř do té kaple? Aha, můžu, tak nevím proč hledám cestu okolo. To nepřečtu, to je, má moc nízký textury, i když možná. Zde leží tělo Samuela Willarda. Kolik let? 50, přibližně 58 let? Oh. To samo doufám, že jo? Jo, vypadá to, že samot, jo, ale jako vylekalo mě to. Ou, my musíme schodit ten kříž, on to rozfláká, že jo, a po tím něco bude. Já už to vidím, no jo, ale čím? Ale, hele, mám přímo tu správnou věcičku. Jo, paráda, zůstane tam ležet. Skvělý. No, hele. Jo, fakt je něco dole. Ale byli kompletní. Doufám, že mě zase ta zatracená hra neseber půlku arzenálu. Najdi místo, kde má schůzku Klan 20. Jo, Klan 20, jo. To mají teda originální název, no. Aha, tady je jaksi tma. My jdeme nahoru. Číslo jedna v bezpečí, o tom není pochyb, blablabla. Mám být tichý? Jo, nezbuď pozornost. Oh, tam ani... Kdo to je? To byl ten chlápek, co byl venku teďka v tom flashbacku, ale já nevím, kdo to přesně je. To vypadá, že tady mají nějaký klanový meeting. Šmejdi. Naštěstí hra mě nesebrala 3/4 výbavy, což je docela fajn. A já se zabiju jednou. Ne! Já to zvoral, lidi, já to zvoral. Jako na tom není nejhorší to, že jsem to zvoral, jo? Nejhorší na tom je teďka žít s tím, že tohle budu dávat na internet a vy uvidíte, jak šíleně jsem to zvoral. Pač, tady já jsem neměl žádný právo to zvorat. Pač, to nebylo těžký. To nebylo těžký, to byla jenom prostě moje idiocie. Ach jo, Tomíku, ty se, to je to, co říkám, já jsem nepoučitelný. Prostě nepoučitelný, já nepočkám. Já prostě nepočkám. Jo, pan Pirát, pan Solid Snake, jo? Tak jo, no. Kdo seš ty zač? Ty jsi nějaký žoldák, ale tam toho chlapíka v tom zeleném neznám. Jeden. Druhý. Tak to má vypadat. Takhle to má vypadat.
Já jsem doufal, že můžu zničit jejich plány, doslova. Plány na obrazovce, plány na ovládnutí světa, a to jako beze srandy. Možná by bylo chytřejší asi chodit pomalu, co? V tady situaci. OK, to nic. To je vejtah? Jo, to vypadá na vejtah. Jenže k tomu... my se jaksi nedostaneme. Dosaženo kontroláku. Oh, OK. OK, zasraný kapucíně, dobře. A je jich teda kurevsky hodně. Hele, mě je vaše... Děkuju, že jsi se otočil doleva. Mě je vaše hostina ukradená. Ježíš, tak řekněte, že nemohl přijít, je nemocnej, zlomil si nohu, ježíš, lidi, vy neumíte improvizovat. OK, jenže kudy teďka dál? Fisher je mrtvej. Ty taky. Přímo do držky, ježíši. To muselo tak kurevsky bolet. No, tady máš ještě jednu. To pěkný meče, pěkný štíty. Možná bych asi neměl ale střílet tak rychle, co? Měl bych počkat a ujistit se, že nikdo není kolem, protože tohle se mě vymstí. A už se mě to vymstilo několikrát. Už se mě to dneska několikrát vymstilo, jak jste viděli. Aha, sem ale nemáme přístup. Sem? Padá mě filtr. Sem my jaksi nemáme přístup. Třeba brzo získáme, jo, ale ještě si nejsem tak úplně jistý, jak bychom toho dosáhli. No, no, to se jenom točí, no. To nám je úplně k ničemu. Se mi líbí, jak taková starodávná kaple. Nemají tady ani světla, mají tady pochodně. Ale na zdi jsou alarmy. To je úžasný, to je úžasný. Světla nemají, ale alarmy, jo. To jsou priority. No, a další. Aha. Tyjo, to jsem nečekal, že to půjde otevřít. Mně padá ten blbý filtr. Karta? No jasně. Ještě něco? To otevřít nejde, ten spodní taky ne, škoda. Škoda. Čili počkat, jak se dostaneme na druhou stranu? Jo, schodištěm asi zase, že jo. Asi to rychlejc bohužel nepůjde, no, je to škoda. Ale ono to zase tak pomalý není, takže to asi v pohodě. Děkuji? Říkám děkuji. Proč to jdeš vždycky až na podruhý, čověče? Dva, hele, jejich znak, no, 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 to je ten kult, no. Asi jsem se měl zase rozhlídnout, jestli dole třeba v rohu není ještě třetí chlapík, no ale okej, okej, hele, hele, tohle je můj styl a pokud se to někomu nelíbí, jo, tak se nemusí dívat. Ne, říkám, já nevím, no, nevím, no. Kolikrát se mě to už vymstilo, ale nepřestanu s tím. Barvy? Vypadá to na barvy. No tak jo, no. Část sochy. Aha. Ou. Mám pocit, že jsme vzbudili pozornost klanu. Vím, že jsem neměl vzbudit pozornost klanu, ale myslím, že jsem právě tímhle vzbudil... Hele, pěkný spot. Že jsem právě tímhle vzbudil pozornost klanu. Čas jaký? Tyhle sochy? Aha. Jo, ono to nebylo vyplněný, aha. To je bordel. To je jako Tetris, to je jako to... Jako kostička z Tetrisu. To bylo kompletní, tak jo. Já se vždycky bojím toho dokončení těch levelů, protože už jsem viděl, kolikrát mě ta zatracená hra sebrala zbraně. Dobrý, mám většinu. Myslím, že mám všechno dokonce. Špehuj schůzku, zlikviduj stráže bez vyvolání poplachu. Bez spuštění alarmu, hele. Je to to samé, co jsem řekl, jenom v jiném formátu. Jenom jinak formulovaný. Ne. Zapomeň, holka. No tak jo, no. Ale můžu schovat to tělo. Nemůžu, co? Jo, můžu, děkuji. Takový špáchanec. Proč se ještě nehejbeš? Kde ten druhej? Už odchází, že jo? Tyjo, to bylo do krku! Jsem ale minul. Aha, já bych se tady mohl... To?
proplazit. To byl zajímavý taky. Dubče. Možná, když ve vedlejší místnosti slyšíš někoho zařvat, jo? Tak by bylo fajn se tam podívat. Dobrý, dole to vypadá, že čisto. Já zbožňuju ty jejich zasraný alarmy. To je geniální. Takový trosky, ale hlavně, že alarm. Hlavně, že alarm. Hele, vývojáři. Tady pod těma schodama vám blbne textura, vidíte to? Já se na to nemůžu pořádně podívat na tom háku, ale tam blbne textura. Špíno. Dobrá cela, tyjo. Tady bych fakt teda přebývat nechtěl. Děkuji. Děkuji. Dobrý no, mějte dokumenty v celé, jako proč ne, lidi? Já do vás nebudu rejpat, já vím, že jste magoři a to mě prostě stačí jako důvod pro tohle. To není normální. Hele, tenhle klan není normální. Já jako vím, že to asi všem bylo jasný, ale tenhle klan není normální. Tam se dá podívat do těch cel, to je dobrý. Jak jsem se hryznul? No dobře, tak to uděláme zase Indiana Jones style. Ta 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 ta! Už jsem myslel, že slítnu. Už jsem myslel, že slítnu. Můžeme nahlídnout? Minigany. Lékárna. Šipky. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Dobrý, žádný kontakty. Zatím. To je setkání těch čísel, no, to mě je ale jasný. Jo, klan 20, protože jich je 20, už to chápu. Mě to docvaklo pozdě. Jsem si to neuvědomil, protože ta 20 nebyla napsaná římsky, tak mě to vůbec nedocvaklo. Kdyby tam bylo napsáno klan XX, tak mě to je hnedka jasný. Ale takhle mě to jasný nebylo. Vy víte, že já nejsem ten nejbystřejší člověk na světě. Hele, konečně už mají světla, už povýšili. To je hustý. Serutina, alert! No jo, ale tam byla lékárna, já se nedostanu nahoru, co? To jsem pěkně zvoral. A to byla zrovna ta velká, člověče. Krucinál. Tomíku, zvoral jsi to, zvoral jsi to. Co si o tobě pomysleli lidi na internetu? Mysli na lidi, Tomíku, mysli na lidi. Ale nechcete si vy dvě špíny zastavit? Tomíku, a ty přestaň kouktat, ještě zas tak pozdě není. Ano, je pozdě v noci, ale ne tak moc. Ale jako musím říct, že teda pořádně miluju tu novou kuši. To je pěkná hračka, no. To je to, co mě v životě scházelo. Ona střílí docela rychle. Ano, tři vyplejtvaný šipky, já vím, ale máme 40 lidí. Klid trošku, klid, nestrachujte se, to bude dobrý. Věřte mi. Nebo to říkám do té doby, než to poseru kvůli tomu, že mě budou chybět tři šipky, no ale okej. Jaký setkání? Takových zámků. Pšš, ne, ticho. Ticho. OK, pane, Amo si tady, počkám na signál, nebojte se. Tak, slečno, já vás odložím sem, jo? Tady ke kolegovi. Tak, to mám jako teďka čekat na signál, nebo můžu jít ještě o místnost dál? Ou. Pšt, potichu lidi. Nesmíme ani pípnout. Máte pěkně zakrvácený alarm, špíne. Můžu ještě nahoru, nebo mám čekat na ten... Ou, nebo mám čekat na ten signál? Aha. When number 3 gives the signal, the SPADS units supervising the armed forces will impose martial law on the entire country. In less than 24 hours, the new government will be in place. Takový zasraný spiknutí. In advance at the success of our enterprise and duly celebrate the dawn of a new. Takže tohle jsou ty jednotlivý čísla, že jo? Let's not keep the buffet waiting. Špeuj, uprchni ze svatyně, dobře. Jak? No to si ti lehce řekne, Amosi. Jan Amos Komenský, ale jak? Ty jako fakt, jo? To asi ne, co? Já jsem čekal, že musím sestřelit ten zvon, ale nevypadá to tak. Jo, to je pravděpodobnější, no.
se mi líbí, jak to tam je zaháknutý za nic. Steve nebo Jason, máme problémy. Padej do krytí. Kde mám kuši? Na tohle bude vhodná kuše. Já vím, že už jak se tady nejsme v tichém prostředí. Ale kuše je pořád asi to nejideálnější. Hele, tyjo. Ale jak do mě střílej, tak to solidně teda klepe s tím mířením. Mu došla munice a přepnul na úzinku. Hele, 20 bodů zdraví, 9 bodů zdraví, žádný body zdraví, já jsem se zasek. Já jsem se zasekl ten oltář a nestihl jsem utíct to krytí. Lidi, já se strašně omlouvám. Tak znova no. Hele, naštěstí jsme jenom tady. Tyjo, měl jsem 92 bodů brnění, 100 zdraví a stejně jsem to zvoral. Můžu sem? No, to jsem chtěl, to je ono, to je mnohem, mnohem lepší. Výšková výhoda, tak? To známe z XCOMu, ne? Výšková výhoda se rovná zvýšení šance na kritické zasahy. To je úplně základní, to učí na základní škole. Nespadnu, že ne, když půjdu... Ne, aha, já nemůžu ani na tu římsu, dobrý. Já jsem chtěl jít tamhle takhle. Protože tady odsaď nevidím toho posledního grázlíka. No jako vidím, no, ale... Jako není to sláva žádná. Dobrý, ale i tak jsem ho nějak dostal. Bohužel mě to stalo nějaký to zdravíčko, ale co už. Jo, aha, tak 5 není maximum lékárníček. Měl jsem už i 6. Jo, ještě že mě to nechá se na ten zvon zaháknout z takový výšky, no. To by jinak byl potenciální problém. Tak, jdeme na to Rambo style, nebo Max Payne style. Spíš. Rambo style je zem 60. Tu prdele, ono to tady hoří. Kurva člověče, ono to tady hoří. Jako beze srandy, ono to opravdu hoří. Zavolejte někdo hasiče. Aha. Jsem si neuvědomil, že pravým tlačítkem se nestřílí z té druhé pistole. Ale jo, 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 je to rychlejší, no. Aha. Je to rychlejší střílet těma dvouma pistolema než tou jednou, i přesto, že to je takový krkolomný, no. Ono se to levý tlačítko musí chvilku držet, protože jinak on vystřelí jenom tou jednou. Ale když se to zmáčkne ve správnou chvíli, jo, tak to není špatný. To byl mimochodem můj Sean Connery hlas, jo. Já nejsem dobrý na hlasy, mimochodem, jestli jste si nevšimli. Hlas lidu. Na hlas lidu taky nejsem dobrý. Prakticky, co se týká hlasů, to jako není pro mě. Běž na konec útesu. Špíno. Spíš zhoupni se na konec útesu, ne? Jak tak koukám na ten hák tam v dáli. Zdraví. Děkuji. Jo. Aha, já jsem myslel, že tady už to padá dolů ten útes, a ono ne. Opla. Kruci. A, máme tady špínu. Máme tady profesionální špínu. Pojď sem. Tak, hezky nabíjej, hodnej, děkuji ti. To chce kuši, tohle si žádá kuši. To je situace žádající si kuše. Z takový dálky taková přesnost. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ty máš taky kureský den, co dneska? Jo, tohle akční, no. Ty pistole jsou hodně akční, to zbožňuju. To je geniální. A to chce taky kuši. Kruci, ale nesmíte se hýbat, lidičky. Pěkný zásah do oka. Do nosu. Akáčko. Pistole, dobrý. To není nic, co bych extra potřeboval. To je stylový, jak jedna je tlumená a jedna je hlasitá. Miluju. To moc her nedělá, no. Buď to jsou obě tlumený, nebo obě tichý, teda. Obě jsou tlumený, nebo obě jsou tichý. Dobrý, no, Tomíku. Buď to jsou obě tlumený, nebo obě hlasitý, ale většinou to nebývá takhle namíchaný. A? Jus se střelil nepřátelské helikoptéry. Čím sakra? To mě říct nechcete náhodou? Hele. Tak už je taková multifunkční, jo, tak ji použijeme i tady. No, dobrý, sice... Tři rány? Nikdo po mně nejde za zadu, že ne, se mě to zdálo. Sice na tři rány, najednou nepřítele, ale co už? A to jsou naši? Ne. Kulomet, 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 ty musíš umřít jako první. Ty musíš umřít jako první. Ty jo, teď jsem se léčil, proč mám tak málo zdraví? Leč se, ještě jednu radši. Tak, dobrý, děkuju. Tak a hezky jednou po druhým. Když já nemůžu zamířit, takhle se nedá mířit lidi, já se strašně omlouvám, jo. Prosím, sundej ho, prosím, sundej ho. No, tohle je problém, no. Tohle je velký, velký, velký problém. Už jsem měl menší problémy ve svém životě.
Akorát problém je, že když k ním půjdu blíž, tak akorát oni do mě můžou lehce střelit. To je pruser. Už jsem řekl, že to je pruser? Tak a tentokrát, jak se o to postaráme, to fakt netuším. Tohle bude možná efektivní, aspoň částečně, jo? Problém je, že onech je tolik a jsou tak šíleně silný ty kulomety. Prosím, aspoň ty umři. Děkuju. Ježiši, tohle není lehká sekce. Problém je, že tady nejde použít ta kuše. Protože oni když do mě trefujou, tak mě to cuká zmířením a já se netrefím, že jo? Sakra, čověče, tohle není sranda. No, tak do třetíce všeho dobrýho, doufám. Tak pojďte, uděláme to po staru. No, možná musím stát tu na kraji toho útesu, protože pak to jde docela dobře. Pak se dá je poměrně trefit mákáčkem. Problém je, že i oni by museli přilítnout blíž. Tak, vylečit se, rychle, klidně i tu velkou použiju, to mě jedno. Jeden chopr dole. Tak, to je ono, hele, někam se dostáváme. Zbývá jeden. Ten bychom možná mohli sundat už i tou kuší. Co vy na to, zkusíme to? Já myslím, že to zkusíme. To vypadá, že on má kulomet a neumí se trefit. Já teda taky ne, jo, jak tak na sebe koukám právě teď, ale on taky ne, což je velká výhoda. Protože já mám času a munice dost. No tak, no děkuju. Naskočit do vrtulníku FBI, no tak se ukažte. Ježiši. Oh. No tak jo, no. Op! Děkuju. Dobrý. Ne, počkat, tak to nebyl tam ten prezidentův brácha, tohle je prezidentův brácha. Aha. Oni vypadali podobně. There are 20 conspiracy leaders. All of them with influential positions. Their goal is to abolish democracy in our country by imposing a totalitarian regime. Theirs is a monstrous plan. They aim to take control of the country's strategic network during the war simulation tomorrow. The control center is located in SSH-1. I have access there any time of day or night. That's where we'll find number one. I'm going with you. And then, General, we'll resume our little chat where we left off. Run to accounting and ask them any question you can come up with about the budget. That'll justify our presence here. As for us, Colonel Marshall, we're heading to the command station.